Když se o různých premisích jako filozoficko-praktickém paradigmatu bude zřejmé, že snahy čarodějů byly a jsou zaměřeny na odstranění převahy vlastní důležitosti jako jediného prostředku k pozastavení účinků našeho interpretačního systému. Čarodějové mají popis pozastavení tohoto efektu, říkají tomu zastavení světa. Když dosáhnou tohoto stavu, vidí energii přímo. Důvod, proč Don Juan doporučoval zdržovat se soustředění na praxi a procedury, je ten, že spolu s prováděním tensegrit, magických pohybů, nebo rekapitulací nebo následováním cesty bojovníků musí praktikující zamýšlet svou změnu, musí mít v úmyslu zastavit svět. Takže není důležité jen následovat kroky, co je nanejvýš důležité, je zamýšlený účinek dodržování těchto kroků. Jaký má smysl dělat tensegrity, praktikování magických pohybů, nebo věnovat se aktu rekapitulace, dělat všechny věci, které navrhujete? Na první úrovni, na úrovni praktičnosti, Don Juan poukázal na to, že provádění magických pohybů samo o sobě přivedlo praktikujícího do nesrovnatelného stavu pohody. Fyzická a duševní zdatnost, která je výsledkem systematického provádění magických pohybů, zvykl říkat, je tak evidentní, že jakákoliv diskuse o jejich účincích je irelevantní. Jediné, co musíte udělat, je cvičit, aniž byste se zastavili a zvážili možný zisk nebo zbytečnost toho všeho. Jak roky plynuly, pochopil jsem a plně akceptoval tvrzení Don Juana. Můj závěr, stejně jako závěr všech jeho učedníků, je, že první věc, kterou člověk musí udělat, je uvědomit si obsedantní zájem o sebe. Dalším z našich závěrů bylo, že jediný způsob, jak mít dostatek energie na to, abyste se zbavili tohoto zájmu něčeho, čeho nelze dosáhnout intelektuálně, je praktikování magických gest. Taková praxe generuje energii a ta dokáže zázraky. Pokud se vykonávání magických pohybů spojí s tím, co čarodějové nazývají rekapitulací, což je systematické prohlížení a přehodnocování vlastních životních zkušeností, šance člověka vymanit se ze základů sebereflexe se mnohonásobně zvýší. To vše je na úrovni praktických věcí. Další úroveň, o které mluvil Don Juan, nazval magickou říší přesvědčení kouzelníků, že jsme skutečně magické bytosti, že skutečnost, že zemřeme, nás činí silnými a rozhodnými. Čarodějové skutečně věří, že budeme-li striktně následovat cestu bojovníků, mohli bychom použít svou smrt jako vodící sílu, abychom se stali bytostmi, které zemřou. Věří, že bytosti, které zemřou, jsou z definice magické a že nezemřou smrtí způsobenou únavou a opotřebováním, ale že pokračují na cestě uvědomění. Síla vědomí, že pokud nezískají zpět svou magickou povahu, zemřou únavou a opotřebováním, jsou jedineční a vynalézaví. Čarodějové starověkého Mexika, kteří objevili a vyvinuli magická gesta, na kterých je založena tensegrity, tvrdili, podle toho, co vysvětlil Don Juan,
že provádění těchto pohybů připravuje a vede tělo k transcendentální realizaci uvědomění si, že jako konglomeráty energetických polí jsou lidské držného celku. Don Juan Matus, když mě seznamoval s návrhy těchto kouzelníků z dávných dob, bez konce zdůrazňoval skutečnost, že provádění magických pohybů bylo podle jeho nejlepšího vědomí jediným prostředkem, jak položit základy pro plné uvědomění si této vibrační síly něco, co se stane, když se zevnitřní všechny předpoklady cesty bojovníků a uvedou se do praxe. K magickým pohybům se šamani starověkého Mexika od začátku chovali jako k něčemu jedinečnému a nikdy se nepoužívali jako soubory cvičení pro rozvoj svalstva nebo obratnosti. Don Juan řekl, že se na ně dívalo jako na magická gesta od prvního momentu, kdy byla zformulována. Popsal kouzlo pohybů jako jemnou změnu, kterou praktikující zažijí při jejich provádění, efemérní vlastnost, kterou pohyb přináší do jejich fyzických a psychických stavů, jakýsi lesk, světlo v očích. Mluvil o této jemné změně jako o dotyku ducha, jako kdyby praktikující prostřednictvím pohybů obnovili nepoužívané spojení s životní silou, která je udržuje. Dále vysvětlil, že pohyby se nazývaly magické pohyby, protože jejich praktikováním byly čarodějové z hlediska vnímání transportováni do jiných stavů bytí, ve kterých mohli nepopsatelným způsobem vnímat svět. Kvůli této vlastnosti, kvůli této magii, řekl mi jednou Don Juan, přihrávky se musí cvičit ne jako cvičení, ale jako způsob vábení. Dají se však brát jako fyzické pohyby, přestože se tak nikdy nebrali. Zeptal jsem se. Věrně jsem cvičil všechny pohyby, které mě naučil Don Juan, a cítil jsem se mimořádně dobře. Tento pocit pohody mi stačil. Můžete je praktikovat, jak chcete, odpověděl Don Juan. Kouzelná gesta zvyšují vědomí, bez ohledu na to, jak je berete. Inteligentní by bylo brát je takové, jaké jsou magické pohyby, jejichž praktikování vede praktikující k tomu, aby odhodili masku socializace. Jaká je maska socializace? Zeptal jsem se. Dýhu, kterou všichni bráníme a za kterou umíráme, řekl. Dýhu, kterou získáme ve světě ta, která nám brání dosáhnout veškerého našeho potenciálu ta, díky které věříme, že jsme nesmrtelní. Tensegrity, která je modernizovanou verzí těchto magických gest, byla dosud vyučována jako systém pohybů, protože to byl jediný způsob, jakým bylo možné čelit tomuto tajemnému a rozsáhlému tématu magických gest v moderním prostředí. Lidé, kteří nyní praktikují tensegrity, nejsou praktikujícími šamany, proto musí být důraz na magická gesta na jejich hodnotě jako pohybů. Názor, který byl přijat v tomto případě je, že fyzický účinek magických gest je nejdůležitější otázkou pro účely vytvoření pevné základny energie u praktikujících. Jelikož šamani starověkého Mexika se zajímali o jiné účinky magických pohybů, rozdělili dlouhé série pohybů do jednotlivých jednotek a každý fragment praktikovali jako samostatný segment. V tensegrity byly fragmenty znovu poskládány do svých původních dlouhých forem. Tímto způsobem byl získán systém pohybů, systém, ve kterém jsou zdůrazněny především pohyby samotné. Uskutečnění magických pohybů, jak je znázorněno v tensegrity, vyžaduje určitý prostor nebo předem dohodnutý čas, ale v ideálním případě by se pohyby měly provádět v samotě, okamžitě nebo podle potřeby. Prostředí městského života však usnadňuje vytváření skupin a za těchto okolností jediný způsob, jak lze tensegrity vyučovat, jsou skupiny praktikujících. Cvičení ve skupinách je prospěšné v mnoha aspektech a škodlivé v jiných.
Je to prospěšné, neboť umožňuje vytvoření konsensu pohybu a možnost učit se zkoumáním a porovnáváním. Je to škodlivé, protože podporuje vznik syntaktických příkazů a žádostí týkajících se hierarchie a to, co kouzelníci chtějí, je utéct před subjektivitou odvozenou ze syntaktických příkazů. Bohužel, nemůžete mít svůj koláč a jíst ho také tak, že tensegrity by se měl cvičit v jakékoliv formě, která je jednodušší buď ve skupinách, nebo samostatně, nebo obojí. V každém jiném ohledu je způsob vyučování tensegrity věrnou reprodukcí způsobu, jakým Don Juan učil své učedníky magická gesta. Bombardoval je spoustou detailů a nechal jejich mysli zmást spoustou a rozmanitostí pohybů a implikací, že každý z nich jednotlivě je cestou do nekonečna. Jeho učedníci strávili roky ohromeni, zmateni a především sklíčení, protože měli pocit, že bombardování takovýmto způsobem je na nich nespravedlivé. Don Juan podle tradičního kouzelnického zařízení zamlžujícího lineární pohled praktikujících nasytil kinestetickou paměť svých učedníků. Tvrdil, že pokud budou pokračovat v procvičování pohybů, navzdory svému zmatku, někteří z nich nebo všichni dosáhnou vnitřního ticho. Řekl, že ve vnitřním tichu se vše vyjasní do té míry, že si dokážeme nejen s naprostou přesností zapamatovat již zapomenutá magická gesta, ale že přesně víme, co s nimi dělat, nebo co od nich očekávat, aniž by nám to někdo říkal nebo nás vedl. Učedníci Dona Juana mohli jen těžko uvěřit takovým prohlášením. V jednu chvíli však každý z nich přestal být zmatený a sklíčený. Nejzáhadnějším způsobem se magické přechody, jelikož jsou magické, uspořádaly do mimořádných sekvencí, které vše objasnily. Zájem lidí praktikujících tensegrity se dnes přesně shoduje se zájmy učedníků Dona Juana. Lidé, kteří se zúčastnili seminářů a workshopů o tensegrity, se cítí zmateni množstvím pohybů. Dožadují se systému, který by jim umožnil integrovat pohyby do kategorií, které by se daly cvičit a učit. Opět musím zdůraznit to, co jsem zdůrazňoval od začátku, tensegrity není standardní systém pohybů pro rozvoj těla. Skutečně rozvíjí tělo, ale jen jako vedlejší produkt transcendentálnějšího účelu. Čarodějové starověkého Mexika byli přesvědčeni, že magické pohyby přivádějí praktikující do úrovně uvědomění, v níž jsou parametry normálního, tradičního vnímání zrušeny tím, že jsou zvětšeny. A praktikujícím je takto dovoleno vstoupit do nepředstavitelných světů, světy, které jsou tak inkluzivní a úplné jako svět, ve kterém žijeme. Lidské bytosti jsou na cestě vědomí, která byla na chvíli přerušena namáhavými silami. Věřte mi, jsme cestovatelé. Pokud nemáme cestování, nemáme nic. Jeho odpověď mě ani v nejmenším neuspokojila. Dále vysvětlil, že lidské bytosti morálně, fyzicky a intelektuálně chátraly od chvíle, kdy přestali cestovat, a že jsou tak říkajíc zachyceni ve vírech a točí se dokola. Mají dojem, že se pohybují s proudem a přitom zůstávají nehybní. Trvalo mi 30 let tvrdé disciplíny, než jsem se dostal na kognitivní plošinu, v níž byly výroky Dona Juana rozpoznatelné a jejich platnost byla prokázána mimo stíny pochybností. Lidské bytosti jsou skutečně cestující. Pokud to nemáme, nemáme nic. Tensegrity se musí cvičit s myšlenkou, že užitek z těchto pohybů přichází sám od sebe. Tuto myšlenku je třeba zdůraznit za každou cenu. Na úrovni začátečníků neexistuje způsob, jak nasměrovat účinek magických gest a neexistuje žádná možnost, že by některé z nich mohly být prospěšné pro ten či onen orgán.
Když získáváme disciplínu a naše záměry jsou jasnější, účinek magických pohybů si může zvolit každý z nás osobně a individuálně. Pro specifické účely, které se týkají jen každého z nás. Co je v současnosti nanejvýš důležité, je praktikovat jakoukoliv sekvenci tensegrity, kterou si člověk pamatuje, nebo jakýkoliv soubor pohybů, který mu přijde na mysl. Nasycení, které bylo provedeno, nakonec přinese výsledky, o které se snažili šamani starověkého Mexika vstoupit do stavu vnitřního ticha a rozhodnout se z vnitřního ticha, jaký bude další krok. Odkaz Dona Juana zahrnuje něco, co jsem opakoval a budu to opakovat i nadále. Lidské bytosti jsou bytosti, které sami sobě neznají, naplněné až po okraj neuvěřitelnými zdroji, které se nikdy nepoužívají. Tím, že Don Juan nasytil své učedníky pohybem, dosáhl 2 impozantních činů, vynesl tyto skryté zdroje na povrch a jemně prolomil naši posedlost naším lineárním způsobem interpretace. Tím, že své učedníky přinutil dosáhnout vnitřního ticho, nastavil pokračování jejich přerušené cesty vědomí. Tímto způsobem je ideální stav každého, kdo praktikuje magické pohyby, tensegrity, ve vztahu k pohybům tensegrit stejný, jako ideální stav praktikujícího čarodějnictví ve vztahu k provádění magických gest. Obě jsou vedeny samotnými pohyby do bezprecedentního vyvrcholení vnitřního ticha. Z vnitřního ticha budou praktikující tensegrity schopni sami provádět jakýkoliv efekt, který uznají za vhodný, bez jakéhokoliv koučování z vnějších zdrojů, jakýkoliv pohyb z množství pohybů, kterými byli nasyceni, budou je moci provádět s přesností a rychlostí, když budou chodit, jíst, odpočívat nebo dělat cokoliv.